Já osobně jsem z toho měl tak trošku obavy, přece jenom tak s takovýmhle soupeřem jsem v životě nechytal a řekl bych, že to byl můj takovej životní zápas, co se soupeře týče, protože vlastně jsem chytal první ligu celý život, ještě nemám ani start v extralize a najednou sem přijede lídr ze Švédska, takže obavy tam byly, ale já jsem strašně rád, jak to dopadlo, že to bylo vítězný a musím pochválit kluky, protože hráli dneska opravdu výborně dozadu a těch šancí nebylo až tolik a když už bylo, tak mě to naštěstí tak nějak trefilo. No. A vlastně teda super zážitek pro tebe už takhle a navíc jak bylo výsledkem, výkon taky velmi dobrý, takže to se ti bude dobře upřímat. No tak určitě, dám si dvě pivka a bude se mi spát určitě dobře, protože pro mě to je opravdu životní zážitek prostě, no, abych řekl pravdu. Je to sranda, že v tom, že když si vemu, teď jsem dostal 3 góly v Prostějově, 3 góly s Benátkama v Mostě a teď dostanu 1 gól od Frolundy, tak jako se tomu musím i smát občas, no. To jo, no a vlastně myslíš si třeba, že ti to odevře trošku šanci k tomu, aby si nakoupil do té extraligy, protože to není první zápas, jestli se nepletu, který si odchytal dobře v lize mistrů. Tak uvidíme, já bych to nechal na Zdenkovi Horstovi a jakoby aby ty výsledky naše, co se týče v extralize, tak tam určitě to není chyba v Jarovi, ten chytá výborně. Samozřejmě já čekám na tu šanci, tak snad přijde, jako, ale nějak na to netlačím, prostě přišel jsem sem, mám smlouvu na 3 roky a chci postupně, pro mě je zkušenost i ta Champions League a prostě tréninky s extraligovým máčkem a prostě pro mě to je skok taky tak, takže já se snažím makat a zvyknout si na to a na tu šanci si počkám. V té Champions League máš jakou bilanci teda, podle mě? Já jsem chytal zápas ve Vídni, kde jsme vyhráli 4-3, takže mám 2 výhry v play-off.